Honem. Potřebujeme být spolu a mít se, takže se dobře a přejte nám to, my vám taky přejeme všechno dobré. Andrea Ješková, Prima FTV. Tak Kubí. Honem, kde je balónek? Pojď. Pojď, tak. No ještě, kousíček, hele. Tady je balónek. Kubí, hele. No, tak kde máš balónek? No, to je ono. Jo, to je Vazíkova kačena. Takže mám 9letou dceru a jako hrozně ráda bych byla, aby jako se něco takového podobného, to, co se stává teď, nebo to, co se děje na druhém stupni dětem, tak aby se třeba něco obdobného stalo mému dítěti. Já teda mám samozřejmě Ne, Vazíkova kačenka. a ona nebude muset dceru přihlásit jinam. Obavy mají i další rodiče. Měl sexistické narážky typu, když se lidi ptali 6. třídy, co je to orgasmus.